Kdybyste to teďka slyšeli, interní informace. Potřebuju na záchod, tak dělej. Rumělko ve tvářích, leším poštáří, to mě právě baví. Nic mě netíží, věc si prohlíží, všechny šperky, co má. To je hnusný mít ve vlastních ústech vlastní vlasy. Teď se mi to stalo, je to fakt na pozvracení. Fuj. Tak se dáme něco od Aleše Brichty. Já už to začínám přeskakovat, protože přeci jenom trošku čas nás tlačí, bych řekl. Ještě dvě věci, jo. Dobře, dáme dvě věci a zmizíme jak para nad hemcem. Takže... Mě se nějak blbě dech, ale nej dneska důsno nebo co? Co? Ale někde jsou dole, prosím tě. Tak Aleš Brichta a něco o tom, jaký to je, když má člověk neustále kocovinu a neustále v tom jednom a tom samým, když ráno stává, vidí ty hnusný bílý myši. Tohle je můj domov, dobře, nechám to jednou, proběhu se nenalejvá.
přemýšlím o tom, co bude poslední věc. Tady už teď nic nemám, tak je to dobrý. Tak jo, tak jo. Co říkáš? Poslední věc bude odpoledne. Máš pravdu, máš pravdu. Martin mi ukazoval ještě dvě věci. To je hlavní organizátor, já musím poslouchat jeho, tebe ne, ty jsi tady úplně. Ty jsi tady jako matka dneska. Tak dáme se jednu takovou sranda věc. Takového něco jakože, viděli jste někdo Madagaskar? Jsou tady děti? Kde jsou děti? Haló, děti! Kde jste? Pojďte drsat! Tak jdem. Nemůžou!
celý večer jste nás viděli zepředu, tak jsme chtěli, abyste nás viděli zezadu. Na shledanou! Ještě jednou! Jeden!